Čau, čau, čau. Vítám tě u dalšího videa. Dneska jedeme na Buchláky, Buchlovice. Před chvilkou jsme vyjeli. Máme za sebou 14 kiláků a 55 před sebou. No, máme 25 stupňů, jasnou oblohu. Není úplně, že na zdechnutí horko a je teplo, je to dobrý, ale fouká jak svině. Takže to je takový dost nepříjemný. Bohužel na poslední den, dneska neděle, ještě vlastně zítra, tak to jsou, no, měly by to být 2 poslední dny nějakého pěkného počasí, takže je potřeba to pořádně využít. Takže dneska zajedeme na Buchláky a prej jsou tam pěkné zatáčky a dobré jídlo. Je tam i nějaký, nevím co to je, jestli motorest nebo nějaká restaurace v polovině. Tak se tam zastavíme na jídle a uvidíme co dál. No, máme to 50 minut, takže to není žádná velká zajížďka, výlet. Takže uvidíme, možná to potom ještě někam protáhneme asi, protože mi přijde málo jet někam hodinu a pak hodinku zpátky. Nejradši tak 3-4. A tak. Slovensko mám sestříhaný už celý, s tama už nic nebude. Doufám, že se vám to líbilo a že se na to dalo koukat. Dneska udělám video z tohohle, zítra asi taky, ale nevím ještě vůbec kam pojedu. Budu muset vymyslet něco zajímavého, ať se na to dobře kouká. A co bude potom těžko říct, protože po zítřku už nemá být úplně krásný počasí. Takže budeme muset vymyslet něco jiného. Ale to se nějak zvládne. Celkově nevím, co budu natáčet přes zimu. Možná motokáry nebo něco takového. Nevím, uvidíme. No kámo, tak ten větr je fakt nechutný. To vůbec z toho nemám radost. Blikám ti 300 metrů dopředu, kámo. Fakt. Někde se ztratil kámoš. Tak pojedem trochu pomalej a počkáme na něho. Jsme v Břestu 40 minut. Ale ten větr fakt je nechutný, ty vole. No, nevím ani co čekal od těch zatáček, jestli je to v lese nebo je mezi polama. Fakt vůbec netuším, jak to tam vypadá. To jsem zvědavý. Doufám, že to bude fajn. Ale s tím, jak fouká, nevím, jak moc to půjde užít si to. Dokonce se k nám někdo přidal. Nevím, co to je, ale má hodně pěknou motorku. Právě to nevím, typoval bych to na BMWčko, ne na BMWčko zvá. Nevím, co to je. Uvidíme. Tu kokos, Ducati Aprilka. Pěkný, ahoj. To by šlo. To víš, pěkný holky se pouštěj. To je jednoduchý pravidlo.
Tak, půl hodinka a měli bychom tam být. Bych rád vypadl z Kroměříže, vaří mi motorka celkem a je tu horko. Ne, že by v Kroměříži bylo horko, ale tím jak jedu 50, tak je mi horko, takhle. Vás tady je kluci, ahoj. A nedivím se, dneska je fakt pěkně, krom toho větru, ten vítr je otravný, ale myslím si, že všichni si chcou zajezdit předposlední den, kdy je pěkně. Takže se není čemu divit, že dneska potkáváme hodně moc motorkářů. Pěkný, ale opatrně, s rozumem. Jsem tu poprvé, vůbec nevím, co čekat od těch zatáček. Pomáhám si trochu tou navigací, že aspoň vidím plus minus tvar té cesty, ale i tak opatrně. Žádný blbosti, nechcem, aby tohle byl můj poslední den na motorce. A ani poslední den v životě. Takže s mírou. A nebo bez míry. Ale v klidu. Ztratili jsme toho kamaráda, to se mnou dneska jel. Ale cíl máme stejný, takže se když tak potkáme v cíli. To je hlavní. A my bychom mohli se fakt zkusit držet tady to aprilaře. Jednou mi ujel. Ale to neznamená, že mi ujede i teď. A hlavně mu ujel ve vesnici, jo? Takže zas v pohodě. Zase jakože nejsem debil, abych v obci lítal víc než 50. To za mě se nedělají takové věci. Tak nic. A já ho předržet určitě nebudu. Už tak potom až. Ach jo.
Tak a jsme tu. 4 lidi. Pěkný. Strašně moc lidí, kámo, co ti jebe. Kolik je? 2:45. Dokonce i policejní motorka. Tady. No jo, nic. Jdu se najíst, nebo počkám, než přijede ten kámoš. Bude tak 5 minut ještě asi. A najím se a pojedem zas dál. Tak zatím čest. Tak. Máme po jídle, nebo respektive po pauze. Na jídlo jsme si nedali. Kamoš si dal kafe, já jsem si dal sušený maso. Jen tak na chuť. A jedeme zpátky domů. Ještě s jednou zastávkou, taky altánku. A to je vše.
jako jo, Bochlovice příjemně překvapily. Jsem vůbec netušil, co od toho čekat a myslel jsem si, že to bude nějaká cesta, nevím, mezi polama prostě, jenom nějaký zatáčky. A ne, je to kvalitní cesta, široká cesta, místama i tříprouda, aby kamiony mohly jezdit v pomalých pruzích. A jo, pěkný. Byl jsem tam poprvé a určitě ne naposledy. Za mě super. Kamarád už cestou tam mi říkal, že tam chce zastavit a dát si polívku. Že tam je nějaký bistro nebo něco. Jsem čekal nějakou restauraci nebo tak. A vůbec. Takový maličký, ale měli tam dost věcí a hlavně tam bylo strašně moc lidí. To jsem vůbec nečekal. A on tam byl prý podruhé v životě a že tam bylo daleko více lidí, než tam bylo minule. Jestli fakt motorkáři dneska prostě vyjeli, když je jeden z posledních pěkných dnů, i to je dost možný. Ne, nic takového. To se mi fakt nechce. Třeba otázka pro motorkáře. Řekněme, že každou výšťku, co někde jste, tak průměrně potkáte 3, 4, možná 5 děcek, co na vás takhle ukazují, ať zaturujete. V kolika ti případech fakt zaturujete? Protože ne, já kdybych měl turovat po každé, co mi nějaký děcko ukazuje, ať zaturuju, tak nevím, myslím si, že by to pro tu motorku nebylo úplně zdravý. A mně se ani nechce jim prostě kývat, že ne, jakože nevím, prostě se mi nechce nic. Teďka v pátek jsme byli na pivu a kamoš mi tam říkal, že prý dělám až moc střihů. Nevím, mně přijde, že kdybych to neprostříhával tak moc a nedával do videí jenom ty pasáže, kde prostě se děje něco zajímavého nebo kde jim mluvím, tak by to nikoho nebavilo. Jakože teďka tady jedu třeba tou obcí, tak nevím, myslím si, že je to úplně zbytečný to nechávat prostě v tom videu. Já sám bych se asi nedíval na video, kde týpek jede obcí 50 a nic se neděje prostě. Nevím. Jaký na to máte názor? No, přemýšlím, že někde zastavím a asi počkám na toho kámoše, co dneska je se mnou. Protože sice jsme jakože jeli spolu, ale ne jeden spolu. Takže asi jo, někde na něho počkám a pojedeme spolu. Asi kdybych měl taky novou motorku 2025 a drahou motorku, tak bych taky asi jezdil opatrně. Opatrněji, tak, já jezdím dost opatrně, si myslím. Takže jo, takže tady na něho počkám asi. Najdu nějakou autobusovou zastávku, tady. A tady počkám. Tak. A few moments later. Už. Kamo, když jsme jeli na to Slovensko, tak hnedka v prvním díle jsem mluvil o řetězu. Že mám strach z toho, že jsem ho napl až moc. A reálně se mi zdá teď, že je zas moc povolený, hochu. Nevím, jestli jsem to fakt dojebal a přepl jsem ho a tím, že byl přeplej, tak se vytahal o něco zase víc. Ochu, nevím.
Už co jsem měl IZF v 16, tak jsem měl vždycky strašný problém s tím pořádně a dobře napnout řetěz. Co jsem měl Bandita, před 2 rokama, tak tam jsem to měl taky úplně hruzu. A teď mám tohle a furt nejsem schopnej si pořádně napnout řetěz. Přitom na to není nic těžkýho, ne? Povolím kolo, povolím kontramatky, dotáhnu, utáhnu kolo a nazdar. Ale očividně v tom je něco víc, nevím. Jo, třeba na autě si taky dělám všechno sám. Jakože z těch lehčích věcí, jo, jakože výměna brzd, výměna klíňáků a tady to ty blbosti jednoduchý. Mi neříkej, že dotáhnout řetěz na motorce je těžší, než ty vole si vyměnit destičky a kotouče. Tam bude nějaký jiný problém. A nejenom v rukách. Říkal jsem to kámošům, že to zkusím dopnout ještě jednou. A jestli najedu zas pár set kilometrů a ten řetěz bude zas povolený, tak se naseru a hodím to někam do servisu, ať mi to tam dotáhnou za těžký peníze. Protože to není normální. Skútristka. Nazdar, volá, pičo, a mě nezamává, divíš? Vidíš, no, divíš, pičo, vidíš. Tak to jo, potom. To je střelec. Být řidičem toho autobusu, tak bych nadával jak blázen. A ty jdeš, tebe tam dám do toho videa, ty smrade. Co? To by šlo, ne? To byla taky dost pěkná. A teď nastává otázka. Vrátím se za ní a vezmu si kontakt? V žádném případě. Tak, tady se s váma pomaličku rozloučím. Díky za sledování. Jestli se ti chce a líbilo se ti video, určitě mě podpoř lajkem, budu rád. Jestli si myslíš, že by to mohlo bavit někoho ze známých nebo nějaký kamarád, tak mu to klidně pošli. A jo, mějte se krásně a zas u dalšího videa někdy. Čau, čau, čau.